Jak se říká, rok se s rokem sešel a je tady začátek něčeho nového. Televize Galaxie vám do nového roku 2015 přeje, aby byl co možná nejúspěšnější, plný lásky a pěkných zážitků, protože tam, kde je radost, je i zdraví a to je určitě to nejdůležitější. Tak na optimistické zítřky, a protože toto období je i časem bilancování, máme pro vás novoroční rozhovor s hejtmanem Pardubického kraje Martinem Netolickým. No tak troufám si říct, že to byla návštěva Spojených států amerických při oslavě 25. výročí sametové revoluce, kde jsem měl možnost osobně pohovořit s Madeleine Albright, což je pro mě skutečně osobnost, která jakožto česká rodačka to dotáhla velmi daleko a Českou republiku vždy velmi prosazovala a myslím, že je to osobnost nespochybnitelná z hlediska celosvětové politiky a také vůbec celé oslavy státního svátku ve Spojených státech, protože zatímco v České republice se oslavovalo vajíčky, tak ve Spojených státech v kongresu ve Washingtonu anebo i v Carnegie Hall v New Yorku či v Chicagu se slavilo skutečně ve velkém a myslím, že jsme se měli jako Česká republika čím pochlubit, protože nestává se často, že by Čech mohl být na něco v zahraničí pyšný a hrdý a myslím si, že jsme mohli být velmi hrdí na Českou filharmonii, na osobnost Václava Havla, na to, že si nás Američané váží. Já nechci zbytečně rozebírat detaily, ale každému bych přál něco takového, protože to je pro mě skutečně životní zážitek, kterého jsem snad zatím za svou politickou kariéru dosáhl. Já bych řekl, že stejný, protože každý, kdo chce dělat politiku pro něco jiného než pro peníze a zbohatnutí, tak podle mě tomu také dává něco navíc. A v té chvíli ho práce baví. A já musím konstatovat, že mě skutečně práce baví, tak přestože je velice časově náročná, tak velmi rád se setkávám s lidmi, velmi rád navštěvuji různé akce, velmi rád organizuji přípravu různých projektů a to se dělo jak v roce 2013, tak v roce 2014. A já si totiž myslím, že existuje něco jako zákon zachování energie. To znamená, energii, kterou vy vynakládáte do práce, se vám potom vrací právě v tom, že se něco podaří, že z toho máte radost a já proto mohu konstatovat, že zatím, a chci to zaklepat na dřevo, je pro mě práce koníčkem a doufám, že tomu tak zůstane. Já si dělám vždycky čas na svůj osobní život, protože člověk nesmí žít jenom prací a především já v tuto chvíli plním nějakou roli, která se ode mě očekává. A v tuto chvíli je to hejtman kraje, dříve to byl poradce hejtmana, předtím to byly různé jiné role, učitel, student, žák. A stejně tak jako v osobním životě plníme roli syna, rodiče, kamaráda, tak je to i v pracovním životě. A proto tato role jednoho dne skončí. A nerad bych skončil tak, že skončí politika, skončí svět. Tak toto není. Prostě člověk si musí udržovat své přátele, své známé, samozřejmě rodinné vazby a to je podle mě mnohem důležitější než samotná práce. Takže já kladu na tu osobní část velmi významný díl, velmi významnou energii věnuji a myslím si, že to tak je správně, že by skutečně jsme neměli žít jenom prací. Tak byť v mém věku to může znít jako fráze, tak je to především pevné zdraví, no, protože já jsem v letošním roce se setkal s celou řadou lidí, které postihla nepříjemná záležitost a to je vážná choroba. A to vidíte, jak ti lidé úplně jinak začnou přemýšlet o světu, jak začnou jinak přemýšlet o hodnotách, o svém dosavadním životě. A možná je to pozdě.
Možná je pozdě začít přemýšlet ve chvíli, kdy nás něco takového postihne. Spíš je dobré si některé hodnoty uvědomit výrazně dřív. Ona ta společnost v současné době skutečně žije především tím, jak zabezpečíme rodinu, jak zabezpečíme svoje živobytí, zabýváme se penězi a ostatně ten svět je velmi hektický a myslím si, že to trošku celé jak si zakrývá ty základní hodnoty, které bychom měli sdílet. A je dobré, že Vánoce, když nic jiného, tak slouží právě k tomuto. To znamená k uvědomění si nějakých hodnot, k jakémusi zpomalení a já především přeju občanům Pardubického kraje, aby takto nepřemýšleli pouze o Vánocích, ale po celý rok, protože když budou takto přemýšlet po celý rok, tak ten rok se jim výrazně sklidní a myslím si, že se jim bude žít i lépe. Máte své rodinné záznamy na starých VHS videokazetách? Máme pro vás řešení. Přepis vašich starých kazet na DVD, flešky nebo přímo do vašeho počítače. Doneste kazety se svými rodinnými záběry do sběrných míst obchodů Michael Elektro v Hradci Králové a Pardubicích a do týdne si odnesete vaše video vzpomínky, které už nikdo nezničí. www.přepiskazet.cz Potřebuje váš počítač vyléčit? Něco nefunguje jak má nebo vůbec? Nechte mě vám pomoci. Přijedu až k vám domů nebo do vaší kanceláře. Váš počítačový záchranář z Hradce Králové. www.počítačovýzáchranář.cz nebo volejte servisní linku 775 441 526.